to nemyslíš vážně? Jsme měli vyjádřit svý pocity. No tak řekni mu něco. K tý červený by to chtělo větší kontrast. Chci ti svěřit důležitý projekt. Povedeš nový tým. Čau, jsem Pavel. Klidně s nám můžeš i spát. Čekilo? Ty vole, tak tohle se trochu nepovedlo, co? Je to umělec, jako já. Matku si dělej ve svém volném čase, jestli ti vůbec nějaký zbyde. Win-win, baby. Win-win? Ale beze mě. Jste v pohodě? Všichni si myslí, jak to všechno dokonale zvládám. Já jsem tak akorát dokonale v háji. Se na chvíli někam zašijte. Ať si to jednou vyzkouší, jak je to bez vás. Kam bych šla? Já vám pronajmu pokoj. Chybě! Kde mám? Zkoušeli jste ji zavolat? Mně je nedostupná. Bude pohřešovaná. Cůrek k večeři? Kera vím. Vzkazuje, že guláš je ve třetí přihrádce v lednici. Tak ho hořejte. My? Kdo pak z vás dvou informoval babičku? Přespala jsem u kamarádky. Ale ty nemáš kamarádky. Dej si buček. Dej si buček. Někdy si připadám jako ty auta. Tak krásná. Tak stará. Nezavoláš, ne? Ne, já tě znám. Zavolá. Ona tě zavolá. No, možná jsem potřebovala kamarádku. A osud mi přihrál do taxíku tebe. Třeba ti trocha nezodpovědnosti prospěje. Někdy je dobrý na čas zmizet, aby si zjistil, co vlastně chceš.